kterou v tom v těch letech používá na odpalování míčku, protože je to fantazie Lehonka, protože se s tím bouchne, tak nebojí. No a to bylo lepší než samozřejmě tenisová raketa, bylo to lepší než ruka. No a když si vezmete, že by třeba toho jednoho ARNI, ten míček je schopný odpálit třeba, nevím, bylo to 120x, 180x, no tak už je to rozvoj, jak pro fotbalistu, volejbalistu, tenistu, hokejistu, vemte si ta koordinace, to prostě je vnímání. Takže vlastně formou hry prostě procvičujete věci, které potom později jedno bude trénovat, ale když jste v tom útrém věku rozvíjeli. Takže ta schopnost trefit ten míček nebo odhadnout dráhu puku na ledě už se trénuje vlastně v tomhle z toho období. A je to obrovská zábava, obrovská hra a slouží k tomu dále ta stěna, která potřebuje ten svůj potenciální vývoj jednoho roku věku, musí nechat jenom nějaký díl k tomu, ale pro mě obrovská věc, která v tom věku do jednoho roku posloužila jako prostě obrovský akcelerátor rozvoje. Je to doma, máte to k dispozici. Jo. Potom, jakmile to dítě rozvoje, naučí se chodit běhat, tak už je škoda održet doma, už prostě potřeba tu činnost nasměřovat ven a dělat věci, které jsou prostě venku, ale v tomhle období první, tak tohle to byla věc, která jako fungovala úplně fantasticky. Takže teď to můžu doporučit jako něco, co prostě se osvědčilo, co v určitém období, který zase každý dítě má prostě trošku jinak postavený. Myslím si, že to opravdu začíná v těch 5 měsících. Kdy už tak obstojně jako leze, tak si myslím, že to využitelnost je skvělá. Jako, co jste dělali v tom raném období, do toho jednoho roku, kdy už v tom prvním roce života všechny biologie jsou na to upozornění, ta sportovní doplňková strava tam se ještě moc neuplatňovala, takže jste se soustředovali na bioprodukty, kvalitní potraviny, že to, co týká té stravy, tam ty doplňky stravy ještě moc nebyly, ale věnovali jsme se tomu rozvoji jako formou her, to znamená, je moderní a už tady to bylo známé, tady to různý rozvoj plavání, že jo, vlastně kojenec ještě ztratí ty své reflexy, tak může jít do bazénu, může se potápět, tak a tak dále. A já jsem to neměl v našem malém městě přímo k dispozici, když jsem si zvažoval cestování za tím účelem, třeba někam do Brna, a nebezpečí infekce a nějaký prostě tohle, tak tohle to jsem zamítnul. Omezili jsme se čistě jenom, že jsem napustil velkou vanu na 15 cm a prostě jsem naučil plavat v té vaně. To jsou obrovské cákání a zábava, takže až potom, až asi od 7-8 měsíců jsme začali chodit na mého malého bazénu se potápět a plavat a blbnout ve vodě. Ale ty ostatní věci byly takové jako třeba obyčejná polštářová válka třeba na postoji, když to řeknu, no, že člověk samozřejmě nemohl to dítě trefovat a musel samozřejmě prohrávat, aby byla zábava. A nebo dobíjení hradu tím, že si udělal pevnost z peřin a prostě hází na vás kulička, protože kamíče a tak dále a různě vás zasahuje. Vytváření takových her, které prostě vycítíte, že jsou tak na úrovni toho dítěte, aby poznalo tu pointu a posouváte se v ní dál, jo. Takže to neustálý cvičení. Snažil jsem se, aby co nejdřív to dítě začalo chodit, myslím, že se dá třeba i hranice 8 měsíců, dokonce 7 měsíců, že je dosažitelná, pokud ten vývoj prostě probíhá takhle dynamicky. Protože když to dítě začne chodit, tak se ty vaše možnosti otevřou úplně do nekonečna. Ten moment můžete začít s učením úplně všeho a zase zjistíte, že vlastně to má svoje zákonitosti, nemá smysl dítě do něčeho, do čeho ještě nedozrálo. Když jsem třeba bavili obou krásně, jsem koupil v Brně bavorky, bruslíčky, malinky, líbily se mi. A ve dvou letech, když mi bylo čerstvé do
řekl jsem, že když by se stalo, že by prostě, kolik je tam možností na tom kole, že zrovna se mu řídítka padne pusou, zubou, no, ještě ani na zubou, ale má několik, padne na řídítka, prostě těch možností zranění je spousta. A když by si k tomu zranění došlo, tak moje tchyně a moje manželka by mě zničili. Prostě dostal bych stopku a to jsem jenom potřeboval, takže snaha o to, aby se nic nestalo, vás strašně limituje a musíte tohle z toho mít respekt, nesmí se nikdy nic stát, jako, no, což je takový první předpoklad, takže všechno zajišťovat. A my to zase dost dobře nevíme, třeba v létě to dítě oblíká do chráníčů, když je teplo, tak to je nepohodlný. Takže my jsme jezdili prostě bez přile, bez chráníčů na kolečkových bruslích, no, ale to dítě musí být tak šikovný, že prostě se nezraní aspoň. Takže to je jedna z věcí, která, a kdyby se to stalo, tak každý úspěch, když se naučí jezdit na kole, tak je to obrovské pozbuzení. Už jenom to, že to předvedete rodině, teď prostě to ocení a teď ona vidí, tak jsem dobrý a chce další vizi. No, je to prostě ta sebedůvěra a ten pocit z toho, že něco tak náročného zvládne, tak ho podněcuje zkusit zase něco dalšího náročnějšího, když se to daří a když vidí uznání toho svého okolí.